S názvem Hodnota pravdy nové smlouvy přemýšlejme o tom, jak vzácný a cený bude den odpočinku Pascha a různé svátky, které dnes dodržujeme. V Nebeském království. Udělejme si čas, abychom o tom společně přemýšleli. Pokud budeme dodržovat den odpočinku, budeme požehnáni, že ano? Ví někdo, jakou hodnotu toto požehnání má? Bez ohledu na to, jak široce roztáhnete ruce, abyste vyjádřili, jak obrovské požehnání to bude, nemůžete plně odhadnout jeho hodnotu. Spočítejme to v penězích. Jakou si myslíte, že má hodnotu? Jak cený je den odpočinku, který se snažíme dodržovat celým svým srdcem, duší a myslí? Neměl by existovat důvod pro dodržování tohoto dne odpočinku navzdory desítkám tisíc překážek, pomluv a výsměchu? Co třeba 10 miliard dolarů? A co 100 miliard? Co přijde po 100 miliardách? Jeden bilion. Co je větší než bilion? Pokud řekneme, když tuto pravdu budeme dodržovat, bude to mít hodnotu desítek bilionů dolarů v nebeském království, Můžeme získat přibližnou představu o tom, jak velkou hodnotu má. Avšak hodnota bilionu dolarů na této zemi není nic v nebi. Protože to má tak velkou hodnotu, všichni svatírané církve si udrželi svou víru až do konce, i když se stali potravou pro lvy. Snažili se to tlumočit nám, kteří žijeme v tomto věku. Tu hodnotu nelze převést na žádnou jednotku. Je v tom tak hluboký význam. Proto Bůh vynaložil veškeré úsilí, aby udělil tuto cenou novou smlouvu svým dětem, a to i za cenu svého vlastního života. Má tak velkou hodnotu v duchovním světě. Podívejme se do knihy 2. Korinským kapitola 4, verš 16. A proto neklesáme na mysli. I když navenek hyneme, vnitřně se den ze dne obnovujeme. Toto krátké a lehké soužení působí přenesmírnou váhu věčné slávy nám, kteří nehledíme k viditelnému, nýbrž k neviditelnému. Viditelné je dočasné, neviditelné však věčné. Když se podíváme na hodnotu dne odpočinku a paschy v duchovním světě, měli bychom si vážit každého svátku a pravdy nové smlouvy. Musíme si myslet, Bůh pracoval tak tvrdě až k smrti tím, že prolil svou krev, aby dal tuto pravdu svým dětem, které nejvíce miluje. Musíme o tom přemýšlet. Bible nás poučuje o její hodnotě. Co je viditelné, je dočasné, ale co je neviditelné, je věčné. Sion je skutečně plný nesčetných cených pokladů. Všechno je tak cené. Všechno je mistrovské dílo a nic není bezcené.